Dobrý den, u telefonu Jana Nováková. Já vám volám ze společnosti Ipsos Tambor, která se zabývá výzkumem trhu a veřejného mínění. V současné době provádíme průzkum, který se týká různých témat. Mohla bych vás požádat o rozhovor přibližně 5 minut? Ale jo, tak povídejte. Tak, děkuji. Nejprve by nás zajímal váš názor na pořádání olympijských her. Přejete si vy osobně, aby Česká republika byla pořadatelem olympijských her? Nabídnu vám škálu. Určitě ano, spíše ano, ani ne, spíše ne, určitě ne. No tak já si myslím, že spíše ne. Dobře, takže spíše ne. Domníváte se, že by Česká republika dokázala zorganizovat olympiádu na vysoké úrovni a dodržet přitom i stanovený časový plán? Zase ta samá škála. Určitě ano, spíše ano, ani ne, spíše ne, určitě ne. No tak to já si myslím, že asi jo, že když bychom do toho šli, tak spíše ano. Děkuji. Pokud by Česká republika byla organizátorem olympijských her v roce 2016 nebo 2020, myslíte si, že ji to může dostat do nějakých finančních problémů? Zase poprosím, ta samá škála. Určitě ano, spíše ano, ani ne, spíše ne, určitě ne. To si teda myslím, že určitě ano, že to by nás dostalo do... Tak, děkuji za odpověď.